so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu budeme hrát challenge, jakoby, že jedna realita, což znamená, že když najdeme na zemi třeba jako první šedou zbraň, tak budeme mít šedou. Když najdeme třeba epickou, tak musíme dát jenom epickou a takhle. Takže jdeme na to. Dal jsem si kvůli tomu, jestli kdo byl trankedy, jsem tady ještě z Honza Jan 10. Zdravej, Joží! Takže jdeme na to. Tak budeme padat do Demons, do jo. Ne, tam je mytika. Ne, tam nedáme. Magic. Pojď, skáčem. Tak jo. Tak lidi. Ne, sorry, jsem. No, jdu sám. Jdu tam je pravda, tam půjdu. Protože nechci fajtit tam. Jinak lidi, jsem koukal tady, když já jsem to nepočítal, viděl jsem to u Elkana, že on to počítal, že když půjdete tady se nalutit, tak stihnete sem přímo jakoby dojít ten vlak a ten vlak by měl být otevřený. A to je 90% šance, že zabijete toho borce. Už vidím na zemi borce, jo? A budeme hrát tady tu shadow. Hej, Big se nepočítá, ne? No. Počkej mi, jako hrajeme oba dva stejnou. Ne, ty hraješ taky jinou a já taky hraju jinou. Já hraju modrou, let's go. Já hraju shadow, brácho. Mám modrou pistolku, all good. Mrtvý. Mě jsou ještě dva, kámo. Jsou na vlaku. Šouje můžu, ne? 140, jo, můžeš všechno. Jenom zbraně musí být prostě šedý. Ne. A tak jdem na to. Lidi, big, nice. Ty máš modrou, tak to je. A dáme to, že a když umřeme třeba a rebootem se, tak to. Tady dáme to stejný, nebo dáme jako, že to bude zase celý, dáme to dal stejný, ne? Stejnou zbraň. Novou? Stejnou. Ok, stejnou, ok. Já mám dobrou to. Co? Já mám šedou. A mě to nevadí, protože kámo, já mám to Holo Twister a Soul Rifle. Kámo, to ne, kámo, tak tohle z toho, Já mám tuhle pistolku. A tohle. Ok, modrý, jo, ok. A mám Fury. Takže dobrý. Když tak, kdyby se našel nějakou pompičku, tak si klidně nabít mohla. Ok. Našel jsem ti tady modrou našel jsem ti tady pumpičku. Našel jsem další pistolku. Já musíme pušovat, ať máme nějaký ty. Tak já už mám loot, tady mi stačí míře, kámo. Já taky, já mám šedou zbraň, já mám ty šedý, mám taky všechno, co mi stačí. Mám na do kumpena. Já mám trunku, kámo, vidíš? Tak dobrý jsem, kámo. Jdem pušovat, jdeme tady na to odbor, tady na toho. I když na to nemusíme, i když máme jenom šedý a modrý. Tam padá hovno, no. Hej. Co tohle bylo? Amo. Co? Služem mluvíme. To jako nemůžeš si taky volat. Nemůžeš, jinak kámo ti to tam ověřuje a už se mi dvakrát stalo, že kvůli tomu kámo mi toto. Sorry. No pojď. A to když tak tam dám to něco, pojď tady. Jedeme. Tak myslím, že tam stačí i 3 sekundová nějaká hudba copyrightovaná a asi někde. Jenom jako pušnou lidi, ať je nějaká akcička. A o to bych chtěl říct, jako ještě tady někdo za něj. Pojď. Ty vole, no. Já to stahuju, jo. Kámo, tady byl taky borec, no to na. Kámo. Tady byl taky borec, já. Dal jsem mu půl do hedy z metru 23 damage, kámo. Jaj. No. Tak, dobrý? Radia bělej. Nejde. Jo, vlastně jo, nejde. Pojďme na to, dáme ještě jednu lidi, protože tohle co byl hrozně velký fail. Musíš to povedat velký fail, hele. Ale to byl velký fail, to už nedělám. Jdeme na to lidi, dáme rady. Tak, a jdeme na to. Doufám, že vypadne modrá znovu. Ok, ready. Mně nevadí, mě stačí klidně i ta šedá.
A nebo legend. Kámo, mě to napad, jo, dobrý. Je to poda. Tak. Jinak lidičky, mezi tím, když jsme mobil, jako vám můžu ukázat, máme tady výhodný, jo. Nevím, jestli jsem to říkal, ale můžu to říct, no, když máme čas, tak když si koupíte Fortnite, tak máte všechny 4, jakoby, máte Battle Pass, Music Pass a Lego Pass. Sorry, tak 3, já nemám počítat. 3, na. 4 OG pass. Jo, OG taky k tomu, já? Jo. A tak to s tím pánem si to musíš koupit, až byla ta OG, ne? No a to dostaneš. OK, no tak 4 lidi, tak vidíte. Jo, vlastně tím pánem mi tady připomněl kolega tady můj, že za jeden den a 18 hodin, neboli v pátek, nevím v kolik hodin přesně, bude OG a typu, že bude i ranked reload, jako by bude resetnutý, takže můžete přijít na můj Twitch, jako po Twitchi koukáme si na 2, 3, můžete přijít, tam budu určitě zase vysílat a budeme to tam zase potit. Ale lidi neberte jako v tucí sezóně, že tam Unreal za jeden den, protože kdo tam byl, vím, že tam byli od vás 2 lidi, protože jsem to viděl. Tak ví, kámo, jak jsem tam rageoval po 9 hodinách, takže to už fakt na. Tak. No nemá to lidi, už jsem tady v lobíčku. Vidíme tady Tony Starka, hrozně tady vidíme, kámo, já v Juiceovi říkám kámo nouskin, protože ho všichni teď mají. Tady mají John Wicka, kámo, lidi tady mají. Netancuj, no. Dobrý lidi. Jdeme dále. Jinak lidi přijde, já vám řeknu takový to, jo, hrajte, buď tady to SMGčko, prostě jako hodně broken. Kámo, to do buildu, kámo, i do zero buildu, kámo, to musí být. A nebo to holo. Mě to třeba osobně vyhovuje, protože jak se říká, já jsem páčkář a tam mají ty aim asisty, takže... A na mě, ještě to, není to jenom kvůli tomu, já hned co jsem si zapnul první hru, tak mi záleželo nějaký dobrý aim. A pak mi tady kolega řekl, že prý upravili nějaký starý střílení, že nemusíš nadměřovat, že kam to namíříš, tak tam to prý střílí. Co? No, že tak. Tady prosím tebe, jo? Jo, ještě jedna věc, co jsem taky četl, já teď v komentáře čtu, taky jste se mi ptali, jak to, že mám tolik friendů a jestli všechny to lidi, třeba půlku lidí, ani nevím, že mám friendů, jakože jo, že třeba mám takový problém, že mám zelenou, jo, mám zelenou raritu. Jo, já jsem vzal šedou do píči. Já sorry, ale... Já. A to já, že se nějak schválil. Ne. No, já to tam vypípnu asi tak nějak pamatuju. Se kouknu, jaká to je minuta. Spíkání. Kamarád jsem zahodil Big Shield, chápeš? Tak jde sem prostě. Mě borec. U mě taky. A já mám pumpu. Já mám jenom M-ku, kámo, to není dobrý. A 3 borce, no. Nahoru. Tak lidi, to by bylo. Šlu se někde jít naučit. Kámo, to Tady mě běž. borec. No. Ne, kámo, ne. Mě je nok, jo, jeden. No, on tady nemá, on tady má M-pumpu, ale on má shadow. Havlíku, mě taky vůbec nezajímá, kámo, kdo je... No. Jdu pušnout, ať je nějaká akce, tak jdu pušovat. Hej, dobro. Nok? Vyžeráme ho? Já mám sice jenom M-ku, ale tak na vodí, veď. Dát? Tam je někde borec? A tady je zelených věcí jak debil. No. To se taky počítávají, Havle. Havle, tady. Jo, dobrý, já tam jdu. Tady. Mě borec, čekaj. Je tady borec. No to jsem si šel, mě taky už mě střílí. No to byl on, vole. 174 borec tam. Když jíte na minutu. Dát? Hej, jestli mě nezvedneš, tak tě prokleju, kámo. Však už tam jdu tě zvednout. Jsem si šít jenom. No, to se bubáš okýčko, holo. Dělej. Jsme mrtví. Proč? Pušeme. Mám bunkry, všechno mám, kámo. Vidím. A
Ale mám jednu zbraň. Šla dolů, takže- šla dolů. Kam? Tady. Kam? Tak to označu. No tak já to nevidím, ale. Tak to nevím, kámo. Tak už je tamhle. Dostal. Vidím. Mrtvá. Jsem mrtvej. Dobrý, nejsem. No, tady máš byk a ti tam házím dolů. Kam já nemám vůbec žádný loot. Kam to je víc modrých věcí jak šedých tam. Já jsem mrtvej. Pojďme zvednout. Kam jsi mi hodil biga? Nevím, pojďme zvednout. Kam jsi mi hodil biga? Já jsem tě nehodil byk, já jsem ti tam hodil medkit jenom. Tak proč jsi říkal biga, ty debil? Nevím, jsem se spletl, sorry. Půjdu. Tak, lidi. Kámo, můžeš mě zvednout, prosím? Jo. Kámo. Já mám. Vidíte, jak je to teammate. Tak, jdeme střílet. Jo, tam jsou lidi. Jdu je vypleskat, kámo. 26. Skáčeme, Krát. jo? Skáčeme. 3, 2, 1, teď. No tak to si toho zabil. Pojď, pušeme. U mě jsou. Postavil si schody. Mají opravdu málo tady. Nok. Nebo na mě, mrtvej. Nice. Jo, já vlastně Kámo, můžu jenom škoda. zelený, tak já to vracím, já můžu jenom Tak zelený. tohle můžu, ne, když ty mi budu dávat Jo, damage. to můžeš. A tady je hodně modrýho lootu. Tam máš i to dobrý SMGčko. Kámo, tady je tolik toho modrýho, já mám prostě šedý. Ty máš šedý? Jo. To je dobrý, 7 kg, to se dá. Jdeme dál pušovat, tady máme nějaký kilo, tady je furt nějaká akce. Aha, to vypadá borac. Jinak lidi, když dáte to, tak to můžete takhle změnit. Takže to je jako docela hustý. Kasle? Nice. Jede samou to, jo? Přebíjem všechno. Tady to byly boky, kámo. Ty krásy, u mě. Epický, chápeš? Jsem mrtvej. Mě nok, Přítám ti, kámo. potřebuji do auta jít. Ujeď. Nemůžu já pušnout. Pušem já, kámo. Jaj. On je prostě, kámo, má, ale... Dobrý zbraně, kámo, no. Tak já jsem všechno A kolik jich tam je? Jeden nebo dva? Utek. Utek tím... tou... Musím se dávat další, kámo. Jsme se mu předjel. No, tak GG. No, to je GG. Bylo tam ještě jeden, no. To je dodělaný. To bude zničený auto mít, no. Jo, je za tím kamenem. Pojď sem, já ti tady rebootu a na něj kašlu. Tak je to zvězení, jo? No, kámo. No, tak to se jako mohl počkat, teď že to bude. No tak ale kámo, tak to jsme mohli říct, že tam ještě někdo zádu takhle. Neviděl jsem, sorry. To jsme mrtví, to nevadí. Ještě mám medkit. Říkej, až budeš mít jedno. Teď. Ty vole, počkej. Teď. Kámo, co 11 za 5 muž bylo? Ten, který mi zabil, tak má 17 HP, jo? No, tak jo. Ale tak jako dobrý, aspoň 2 hry, to je dobrý, dali jsme nějaký kilečky, takže chill. No, jako lidi, no, 10 kg, to je dobrý, to je jako docela dobrý. Tak máme, to máme tak akorát 14 minut, ok. Tak jo lidi, doufám, že se vám tady to, jako, kilečky tam byly, nebylo to jako minulém věku, když jsme dali 3 kily. Takže mějte se skvěle, čau.